Ahoj všichni, my vás zdravíme z Litoměřicka. Já tady mám na návštěvě Michala Sarbu, kterého jsem pozvala, protože se budeme bavit o festivalech, které poběží po celé České republice, nejen v Litoměřicích. I když teda pozor, upozorňuji, že All Fest, tak jak byl doposud, tak v Litoměřici v kulturním centru neproběhne, ale proběhne spoustu malých festiválků, které budou také na Litoměřicku a v okolí, které dělají lidé sami pro sebe. Takže takové lidé lidem festivaly. A Michal je jeden z těch, které se mě ozvali a kontaktovali a řekl, hele, já udělám v Ostravě festival, takže já jsem řekla, jo, tak pojďme se o tom pobavit, ať vás inspirujem a dáme vám nějaké tipy, jak byste si mohli ten All Fest udělat i vy doma se svými přáteli. Takže my tady máme svíci, kterou já jsem zažehla za festival. Je to svíce od Markéty Weissové, která nám každý rok festivalové svíce připravuje. Jsou dělány na míru. Takže jestli byste chtěli tyto svíce zažehnout s námi, tak určitě doporučuji na webu Svíce a svíčky Markéta Weissová. A nebo potom máme tady svíce Kempilské, které jsou z včelího vosku a přímo od včeliček. Já jsme říkali, že včely jsou takové, jsou to poselství toho společenství, tak já jsem chtěla symbolicky Michalovi tu svíci předat, aby ji zapálil vlastně jako pokračovatel prvotní toho Alfestu a my bychom se společně potom propojili s vámi se všemi vždycky v těch 2020, pátek a v sobotu a i v neděli 15., 16. a 17. května, kdy bychom zažehli ty svíce pro tu novou kulturu a nový život, nové dění po té náročné době, kterou jsme teď všichni prožili. Ale vlastně je to také úplně něco nového, úplně něco novodobého, co si myslím, že vznikne. A každý z nás, kdo je teď tady s náma, tak si myslím, že je toho velkou součástí. A myslím si, že ten víkend, i když se nemůžeme sejít fyzicky na tom Alfestu v Litoměřicích, takže nám pomůže se společně propojit a žít v té vzájemnosti trošku jinak, než bylo doposud u všech běžné, co chodím do práce, z práce, prostě trošku to udělat jinak. Takže já doufám, že ten víkend bude inspirativní pro všechny. Míšo, jak vy jste to vymysleli v Ostravě? Jak jsme to vymysleli, to se sešlo úplně tak nějak samo. Ono, když tomu vesmír chce, tak se to poskládá bez nějaké námahy. Já chci nejdřív poděkovat samozřejmě Míše za to vůbec, za tady tuhle příležitost. Všichni jsme se těšili na Alfest do Litoměřic, vy určitě taky. Vše nám je moc líto, že se tam prostě nemůžeme sejít, a tak je úplně prostě požehnané, že Míša nám dala příležitost, že ten Alfest může přijít za náma. Že si ho všichni můžeme vzít domů, že to bude takový oheň, jako olympijský oheň putovní, skoro by se dalo říct, takže já rád přijímám tady oheň a odpálím si ho od Allfestu a vemu ho sebou do Ostravy, a tak abyste si všichni mohli taky zapálit svůj Allfestový oheň potom a spojit se s námi. Takže děkuji za tohle. A nám se to povedlo úplně samo, prostě Míša řekla, já chci 1000 Allfestů po republice. Já jsem si řekl, co bych k tomu potřeboval, místo potřebuju nějakou hudbu, potřebuju nějaké lidi. Zašel jsem za Danem Vítkem, který pomáhá klukům, nebo který s klukama spolu organizuje UFO Bufo festival. Kluci řekli, hele, jasně, máme prostor, zrovna teď všechno zrušené, takže rádi podpoříme, což samozřejmě moc děkuji, jako ta vděčnost je nehorázná. Takže nás podpořili už jenom tím, že nám dali místo k dispozici u Šelheřovic, 10 minut od Ostravy, takže to má každý kousek. No a o co nám půjde? Půjde nám o to se jako namotivovat, nainspirovat se, znovu poznat trošku tu vibraci, kdy jsme se trošku teďkom všichni tak nějak odloučili a vystresovali lehce nebo tak. Tak zase to všechno zhodit tady tohle a začít znovu a vybrat si, jak to chceme vlastně, jak chceme pokračovat v tom životě. Takže můžete k nám přijít se inspirovat ohledně zdravého těla, zdravé mysli, jak působit na toho ducha nějak pozitivně. A pozdílet si, poinspirovat. Prostě takový pohodový duchu. Víkend. Ano, takový pohodový víkend s nástroji, se zpěvem, s tancem, s nějakýma zajímavýma informacema, které si myslím, že jsou důležité pro společnost, aby jsme mohli být všichni zdraví a spokojení, že přece jenom chceme být šťastní.
To je skvělé. Já jenom upozorním, protože my jsme se bavili s Míšou o tom, že on si zve pár svých přátelů, zve své muzikanty, má takový připravený programek, jak to udělat. My sami v Litoměřicích jsme se třeba s mými sousedy a přáteli domluvili, že se jdeme u nás na zahradě, že nechceme teda trávit úplně celý víkend, protože já budu samozřejmě muset sedět ten pátek u toho počítače a trošku to koordinovat, ale řekli jsme si, že v sobotu od 16:00 si uděláme prostě večer u ohně, zapálíme si tu svíci nebo ten oheň v těch 20:20, kde bude ta společná meditace, zaspíváme, zabubnujeme, uděláme si program, pustíme si koncert Maoka nebo těch dalších hudebníků, kteří vlastně poběží a budeme prostě spolu. Každý přinese nějaký občerstvení, prostě uděláme si to tak jakoby pro sebe, tak jak my chceme. Takže i u vás, já bych chtěla, aby se to každý ten víkend strávili tak, jak vám je to vlastní, i kdyby to mělo být sám se sebou v přírodě nebo doma a dívat se na ty přednášky, nebo prostě jen tak být pospolu s rodinou, jenom prostě vzpomenout na to, že tento víkend se děje něco unikátního, že se společně propojujeme v takovém novém vědomí, bych řekla, v nové tvorbě, nové kultury. A já věřím, že všichni ti, kteří na Alfest chodí, tak zažili vlastně tu vzájemnost a takové to spojení a unikátní propojení lidí a ten festival, teď se mi tady drbe pes, tak to budete mít krásně střepe, že to unikátní spojení je prostě něco skvělého, co si myslím, že ten víkend pocítíme všichni, že se nám podaří zvednout trošku tady tu energii a propojit se i tak. My jsme připravili takovou speciální registraci, kdo budete chtít, tak se zapište, vyplňte nám formulář, který bude tady vlastně pod tím videem, že na něho můžete kliknout nebo na našich webových stránkách zaregistrovat se, my vám pošleme ještě nějaké tipy, jak je možné ten festival uspořádat. Nesmí se hlavně zapomenout na vládní nařízení a všechna opatření, která jsou potřeba vlastně při pořádání jakékoliv akce veřejné. Mělo by to být všechno venku, nemělo by to být v uzavřených prostorech, jinak byste měli mít družky a uvidíte, sledujte prostě aktuální nařízení vlády, já nevím, co se stane zítra, natož za týden, takže uvidíte sami, ale budeme moc rádi, když s náma budete a když nám budete posílat fotky nebo nasdílíte svoje videa a vlastně se s námi spojíte. Tak já vlastně svící z Campbellu nebo Campbellskou svící za to poselství včel Míšovi děkuju za to, že se přidal a že vymysleli takový úžasný program a vlastně se zapojují i do toho programu Alfestu, který taky najdete na těch stránkách www.alfest.cz, kde jsou tipy, jak můžete cvičit, jak můžete se pustit do eco-art terapii, co můžete udělat venku, co můžete udělat s rodinou, budeme tam mít mandaly na vybarvování, budeme tam mít krásný program, krásné online živé vysílání. Ty všechny programy, které jsme pro vás připravili, tak budou na webu ještě dalších 14 dnů, takže není problém, abyste si sami ještě po 14 dnů pustili to, co vás bude bavit a co je pro vás nejlepší a potom uvidíme, kam se to bude vyvíjet dál. Každopádně máme pro vás připravené opravdu hezké nápady i na to, jak dál pokračovat. Chtěli bychom nasdílet různé festivaly, které se můžete účastnit třeba v létě a různé vzdělávací aktivity, různé semináře, kurzy, prostě cokoliv, co vás obohatí. Takže pod tím Alfest.cz, pod naší facebookovou skupinou najdete spoustu tipů, spoustu rád, spoustu zajímavostí, které si myslím, že můžete využít a hlavně tam bude skupina lidí, už teď myslím máme kolem 1000 členů, se kterými můžete sdílet a spojit se a doufám, že se nám podaří udělat tu mapičku, kde budou vlastně ty puntíky, kde všude po republice ten Alfest bude. A věřím tomu, že kdo se do toho s náma pustíte, takže v tom budeme nějakým způsobem do budoucna pokračovat. Jsem na to sama zvědavá, protože nevím, co nám ta doba přinese, ale těším se, že to může být hezký. A ti, co nám budete sdílet a pošlete nám nějaké super fotky a vlastně budete takto tvořit s náma, tak jsem jenom chtěla říct, že určitě vybereme nějaké z vás, kterým potom pošleme lístky na Alfest 2021, který proběhne 14., 15. a 16. května zase tady v Litoměřicích. Tak ale uvidíme, jaká bude doba. Takže se na vás těším v té tvorbě té nové kultury a
posíláme ten plamen dál. Děkuju. Já taky děkuju Míše za sdílení a děkujem všem za to, že jste s náma. Myslím, že můžu poděkovat za Ostravu a za celý náš kraj, Moravskoslezský. Prostě, jsme rádi, že se tady to můžeme zúčastnit, že to můžeme rozšířit dál a budeme to šířit dál prostě mezi vás všechny. A, tak kdo jste na stejné vlně, tak brzy u tak vás. Tak ať hoří.